Teď přichází na řadu highlight dopoledního programu, a to je panelová diskuze. Se mnou je tady 6 žen, 6 diskutujících, tak já je teď, ještě než tak učiní sami, krátce představím, abyste věděli, s kým budete mít tu čest. Vezmu to z mého pohledu vlastně zleva doprava, z vašeho zprava doleva. Tak úplně nejdál po mé levé ruce sedí Lucie Šimková z linky seniorů Elpida, vedle ní Bohunka Horská z modré linky Brno. Nejblíž mě je Dana Hlaváčková ze Středočeské záchranné služby. Dál Jana Hrazdilová z organizace Letní dům. Potom Zuzana Schovánková z občanské poradny Prahy 1. A jako poslední diskutující Lada Vlčková z intervenčního centra Plzeňského kraje. Tak díky, že jste tady, a poprosím vás, dámy, abyste se postupně v krátkosti během nějakých 5 minut sebe, svoji organizaci, za kterou tu jste, představili. A pak už budeme věnovat ten čas asi především dotazům od vás z publika, případně třeba i pokud budeme my tady chtít vznést nějaký doplňkový dotaz, tak samozřejmě na to budeme taky reagovat. Tak asi zachováme to pořadí, to znamená, já poprosím Lucii Šimkovou, aby si vzala slovo. Dobrý den. Já se omlouvám, já jsem asi nervózní, takže to vezmu takhle. Díky bohu už za mě bylo spousta řečeno, protože jsem z linky seniorů, takže už tady o lince seniorů toho bylo hodně povězeno, tak já bych možná jenom řekla v kontextu těch opakovaně volajících klientů, kteří tedy zajímají mě osobně i profesně, tak pro nás na lince seniorů je to hodně živé téma, nechci říkat palčivé, ale takové živé a všudy přítomné. Teďka z nějakých statistik nám vyšlo, že vlastně více jak polovina hovorů našich na lince je vlastně s opakovaně volajícími klienty, což je enormní množství. Možná je to daný naší dostupností, jako bezplatností linky, možná i cílovou skupinou, ale je to prostě velký gro té naší práce, takže bylo jasné, jsme si museli projít nějakým procesem a pořád asi procházíme, jak s tím pracovat. Hodně jsme řešili vůbec, jak to uchopit. Potřebovali jsme spoustu supervizních setkání na to, aby jsme si vždycky vyjasnili, co vlastně jako my tam máme dělat, co vlastně se od nás očekává, co můžeme. A jsem ráda, že si myslím, že teďka nějak jsme si našli nějaký náš postoj jako linky, jak k tomu vůbec obecně z nějakého jako širšího pohledu budeme přistupovat, a už máme nějaký pevný rámec, ve kterém se pohybujeme, což asi pro nás bylo hodně důležitý. A už můžeme teďka jako nastavovat ty pravidla pro ty dílčí hry. Takže proto jsem ráda, že tady ta konference je, protože si myslím, že zase další pohledy nám můžou pomoct v tom se líp zorientovat a líp ty pravidla nastavovat. Takže děkuju všem a snad si to užijeme. Chtěla jsem se zeptat, jestli víte, proč je modrá linka modrá? Tak. Vždycky se ptám novinářů, jestli chtějí takové nějaké poetické vysvětlení nebo pragmatické. Tak to poetické je to, co jsi říkala ty, a to pragmatické že modrá linka je barvou Lužánek, centra volného času, a my jsme vznikli právě v roce 1994 u těch Lužánek. Provoz máme denně od 9 do 21 hodin a poskytujeme hlasové služby, máme telefon, mobil, Skype, a písemné služby, máme mail, web-based message systém a chat. Víte, co je to ten web-based? Jo. Je to úplně stejný jako mail, jenomže to neposíláte, ale vložíte do schránky a klient si tam pod nějakým heslem vloží svůj dotaz do schránky a pak si pod tím heslem to vyzvedne. Nechodí to tím internetovým prostorem, takže pro něho je to bezpečnější. To máme teďka asi čtvrtý rok a máme s tím dobrou zkušenost. A samozřejmě také četujeme, ale v omezených hodinách, třikrát týdně, 3 hodiny. Jenom pro představu, v roce 2016 jsme měli 6000 kontaktů. Teď tady zkoušela jsem, že to funguje. Tak asi vám to teda neukážu. A
Co děláme s opakovanými klienty? Samozřejmě, že je máme. Včera jsme se o tom trochu bavili s kolegyní. V současné době pracujeme asi s 10 klienty, kteří se opakují v posledním třeba půl roce. A snažíme se o to, abychom poskytovali služby v souladu s posláními a cíly naší organizace. To asi všichni. A tak, jak už to tady Dáda říkala, tak poskytujeme krizovou pomoc a tím cílem je na přechodnou dobu a v krizových a obtížných životních situacích. A usilujeme o stabilizaci psychického stavu uživatelů a mobilizaci potenciálu toho klienta to řešit vlastními silami, tu svou situaci. A cíly je zase, to už jsem říkala, to bych se opakovala, ale chceme také to, nebo cílem je také to, aby klient zůstal součástí přirozené vztahové sítě a žil běžným způsobem života. Otvírá se tady to velké dilema, jestli je někdo v krizi několik let, tak jestli to je opravdu ještě krize, nebo co to vlastně je. Pak jedna další věc je, že krize jako taková má subjektivní charakter, definuje ji klient. Takže je to teda klient, kdo určí, že je v krizi, anebo jsme to my, kdo to určíme. Vy už teda nejste v krizi, tak s náma nemluvte. Takže to hlavní pojmenovaný dilema pro nás je soulad té naší služby s posláními a cíly versus ten subjektivní charakter krize, kdy si klient sám určuje, že je v krizi a může volat a žádat si krizovou pomoc. Jaké jsou naše kritéria rozhodování pro určité omezení toho klienta? Tehdy, když vnímáme, že klienta konzervujeme v jeho situaci, že on se neposunuje a že ho tam držíme a kdyby s tou linkou kontakt neměl, tak možná by něco udělal dál. Otázka je, jestli chce nebo nechce. Že? Další, že klient je kontaktem s linkou omezován dalších krocích, který může udělat, nebo že máme pocit, že s námi manipuluje, nebo že opravdu zabudoval linku důvěry do svého vztahového rámce. Nechce dělat další krok třeba k odborné službě. Když máme možnost, že jsme vyčerpali všechny možnosti a nemáme klientovi co dál dát, a taky, když máme pocit, že jsme se vyčerpali my, což se samozřejmě taky stává. A i my máme právo na to uvažovat o tom, co ano a co ne. Jak to děláme my na lince? Snažíme se s klientem pracovat, vysvětlovat mu. Samozřejmě, jako říkala kolegyně, spousta intervizí, supervizí, týmových setkání, kdy se o klientovi bavíme. A pokud se dohodneme, tak ho konfrontujeme s tím, sumarizujeme, reflektujeme období, po které se na nás obrací, co se tam asi dělo. Edukujeme, vysvětlujeme, k čemu je linka důvěry, empaticky s pochopením, velkým pochopením pro tu jeho situaci, ale zase asertivně nenecháme se klientem dohnat někam, kam bychom nechtěli. To omezení, které my děláme, není časové. Na mnoha linkách je, ano, paní Nováková, máte 15 minut, ale u nás je tematické. Potom říkáme, ano, budeme se bavit o tom, co je tady a teď, jak vám teďka je a co pro sebe můžete udělat. A znovu odkazujeme, pokud teda je to indikováno, na tu další pomoc. Přirozenou vztahovou síť toho klienta. Jsou samozřejmě klienty, které neomezujeme. Jednou za čas se nám to stává. Jsou to klienti, kteří nemají přirozenou vztahovou síť. Je pro ně obtížné si ji budovat. Většinou dočasně, třeba v zahraničí, v nemocnici a tak dál. Kteří nemají možnost odborné péče z jakéhokoliv důvodu a kteří mají odbornou péči, ale ten kontakt je nějak podpůrný. Nenahrazujeme tu odbornou péči. A zároveň musíme mít pocit, že máme co dát. Že ten klient od nás ještě něco dostává. Důvody, proč k tomu omezení dochází, je ochrana klienta, ochrana služby a ochrana nás. A ostatní asi bude v té panelové diskusi. Doufám, že jsem to aspoň trochu srozumitelně vysvětlila. Děkuji. Dobrý den, moje jméno je Dana Hlaváčková, pracuji jako lékař ve výjezdových týmech záchranné služby Středočeského kraje, ale pracuji současně na záchrance také jako takzvaný peer a intervent v rámci systému psychosociální intervenční služby, kterou mají zdravotnické záchranné služby po celé České republice.
Možná se divíte, že zrovna v tomhletom panelu vystupuje zástupce záchranné služby, protože samozřejmě nás má většina lidí spojených se situacemi, kde jde o život, o náhlou závažnou poruchu zdraví. Ale musím říct, že v posledních letech evidujeme nadměrný nebo velký nárůst, skokový nárůst volání, ať už opakujících se, anebo jenom několikrát málo opakujících se, které jsou spíš z té oblasti psychosociální. Co se týká, takže já nebudu mluvit o těch urgencích, i když bych taky mohla, protože třeba do té oblasti těch psychosociálních záležitostí, které dotlačí člověka až k sebevraždě, patří třeba, jestli sledujete ty sebevraždy na přejezdu v Mlékojedech, tak včera ráno jsme měli dalšího, pátýho, během tří neděl, zase mladý člověk, jak říkají psychiatři, že je to taková ta epidemie sebevražd. Takže to tam vlastně do té oblasti těch psychosociálních záležitostí patří taky, ale o těch urgentních bych nerada mluvila, ale do diskuze bych vám dala několik témat, na které se můžete ptát. A to první je ty sociální. Asi byste sociální tíseň volaná na záchrannou službu, asi byste řekli, jako, kde by se to vzalo, ale dám vám třeba dva příklady. Volal starý pán uprostřed prosince v pátek večer v 8 hodin, že ho v 5 hodin žije sám, v 5 hodin ho propustili po operaci endoprotézy v koleni, on přišel domů a teď volá na záchrannou službu, že ho bolí noha a že nemůže chodit. Samozřejmě řekne, že je po operaci, že ho přivezli ten den z nemocnice, ale samozřejmě to nemusí být jenom tedy nějaký pooperační záležitost, klidně to může být zánět v tom operačně, ale může to být nějaký akutní uzávěr tepny a tak dále. Takže když tam přijela posádka potom na místo, tak jsme zjistili, že pán nemůže chodit po schodech dolů do sklepa, aby si došel pro uhlí a zatopil si. Doufám, že tady nesedí zástupce pojišťovny, protože asi řešení, který záchranka přinesla, je vám jasný. Prostě záchranář dědečkovi zajistil uhlí, aby do rána teda nezmrznul a pak přijela rodina. Další taková je třeba situace, kdy nás volá matka, že desetiletý syn chce spáchat sebevraždu skokem z okna. Přijedeme na místo a zjistíme, že maminka koupila chlapci nové džíny, které se mu nelíbí, tvrdí, že jsou mu dlouhý a že je nechce a že to radši skočí z okna. Na takovouhle situaci nás vlastně od tyto situace nás lidi také volají. Takže to je z té oblasti sociální a co se týká té oblasti psychosociální, tak takové ty těžší věci, které řešíme opakovaně, je, když třeba po zásahu záchranky v rodině někdo umře, je to po resuscitaci nebo sebevražda nebo dopravní nehoda, policie přijede oznámit teda tuhle tu těžkou ztrátu. My třeba o tom víme, protože jsme zasahovali u těchto těch záležitostí a teď tam prostě někdo se, jaksi je zasažen, psychicky se tam hroutí a je samozřejmě vyžadována služba zdravotnické záchranné služby k ošetření tady toho akutní stresové reakce. Protože nám to hodně rostlo a protože se stávalo, že byly opakované výzvy do té samé rodiny, tak jak najíždějí příbuzní a vždycky se jim to sdělí, tak oni odpadávají jeden za druhým. Tak jsme vlastně zřídili příslužby a vycvičili jsme vlastní tým interventů, spolupracujeme i s interventy hasičského záchranného sboru a policie, i když policie trošku si to jako směruje spíš k vlastním lidem. A vlastně nabízíme tuto podporu a v okamžiku, kdy ta rodina souhlasí, tak ten lékař nebo prostě ten tým záchranný toto předá tomu interventovi, někdy na něj tam i můžou počkat, než vypíšou všechnu dokumentaci a ten intervent vlastně pracuje potom tak dlouho, jak je potřeba, protože není členem týmu záchranky, i když je to záchranář, ale v tu chvíli je na příslužbě. Další část, která je opravdu velká k diskuzi, jsou lidé opakovaně volající s nespecifickými potížemi. To je takový to bušení, brnění, bolest hlavy, bolest na hrudi. Nedokážu vám to popsat, je mi nějak divně. Ta operátorka ho nevidí, neví, jako většinou my na tohle to prostě jedeme, máme tam ten otazník, nespecifický potíže. Přijedete k tomu pacientovi, dneska naštěstí lidi už jsou hodně vybavený těma zprávama, dělají si kopie, takže tam máte štůsek prostě všech možných vyšetření, vždycky říkáme, kde je děura, tam byla roura nějaká, jo, prostě prosvícený všude. Ale nikde nic neschledáno. Ta západní medicína, evidence-based, prostě selhává, protože zkrátka ten problém je někde úplně jinde. A nikdo ho v terénu neřeší.
My nemůžeme. Já tam nemůžu i se svým výcvikem, který mám v určitý psychoterapeutický praxi, zůstat a provádět s ním nějakou psychoterapii. Nemáme jiný nástroje, než opravdu v tom akutním stavu, kde tam je akutní úzkost nebo bolest i vnímaná, která nemá ekvivalent fyzicky vyjádřený po našem vyšetření, tak dáme nějaký analgetika, sedativa. Za 14 dní jedete znova, tak už sáhneme k nějakému silnějšímu, třeba proti úzkosti léku nebo nějakému neuroleptiku, nebo když blbě spí, tak něco teda na spaní. To sami dělá praktik, akorát, že my mu to pícháme injekčně a praktik mu to předepisuje na recepty, ale zase se s tím nic neděje. A za půl roku ho jedu odříznout na půdu, protože se pověsil, protože prostě skončil s depresí. Nebo naopak se psychiatrizuje, že ho rovnou praktik pošle k psychiatrovi, protože čekací doby u psychologů jsou poměrně dost dlouhý a ten člověk, dnešní člověk nechce čekat. Jako když mu řeknete, do měsíce se můžete objednat, jako, tak to ještě zkousne. Ale prostě, když mu psycholog řekne, no některý beru taky za 2 měsíce, nebude tohle to řešit. Takže my jsme se spojili s Čapkou a s Linkama důvěry ve Středočeském kraji a jsme na začátku takového projektu, který pracovně nazýváme propojení terénní medicíny a psychoterapie. Všimněte si, že to nejde o kliniku, že jako v nemocnicích to doktory nezajímá, že ten člověk má nějaké takovéhle psychosociální problémy nebo že je somatizován. On prostě vyšetřil, udělal, co je třeba, všechno vyloučil, dal mu doporučení, nazdar, jdi si k praktikovi a jako, že by tam jako byla nějaký další práce, to není. Takže my jsme se dohodli tak, že bychom dostali k dispozici na našem takzvaném call centrum, což je takový pomocný operační středisko k té tísňové lince 155, databázi psychoterapeutů a linek důvěry. A tak jako nabízíme tu pomoc těch krizových interventů v těch akutních stresových reakcích, tak tohle to, když zjistí teda náš lékař nebo náš záchranář, že teda to opravdu jsme tam opakovaně, že by to fakt chtělo ten psychoterapeutický nějaký zásah nebo intervenci, tak doporučí dát tu číslo na tu linku a ta linka se s tím klientem potom už by pobavila a máme, měli bychom lokalizovaný tu psychoterapeutickou péči a linky důvěry po okresech, aby on si sám už vybral toho psychoterapeuta a aby on si udělal ten kontrakt s tím psychoterapeutem. Musí být samozřejmě seznámen s tím, že je to služba hrazená, protože prostě psychoterapie nemusí být, já vím, ale minimálně. Jako tady v těch případech, o kterých mluvím, ta somatizace, tak ty vegetativní neurózy jsou taky hodně, ale nevím, tam jako od ty finance se přiznám, to nevím, jak to tam chodí. Vím, že psychoterapeuti jako hodně se snaží k tomu, aby teda ty pojišťovny je taky nějak víc vzali a myslím si, že to bude potřeba do budoucnosti. Takže to je ta péče navenek, kterou my se teď snažíme rozvíjet, ale chci ještě říct taky o dvou pečích dovnitř, to je ten systém psychosociální intervenční péče, kde vlastně máme vycvičené takzvané píry. A v případě, že naše posádka zažije nějakou extrémně těžkou záležitost, resuscitace dítěte, úmrtí mladého člověka, havárie vlastní posádky, smrt vlastního kolegy, tak samozřejmě pečujeme buď to těmi skupinovými sezeními dle teda takových těch toho modifikace toho SISMu, anebo teda i individuální nějakou péči, s nima spolupracujeme. A teď nově letos zařazujeme prevenci syndromu vyhoření v takovým tom aktivním přístupu, kdy chystáme 3 jednodenní kurzy vlastně alternativních přístupů prevenci vyhoření v zážitkové kurzy, něco takového, jak tak budete mít workshop, kde už je seznamujeme s jogou, arteterapií, tai chi, pak tam máme nějaký ten emoční sval musculus psoas, ošová dynamická meditace. Prostě něco takového, aby si naši záchranáři vybrali, co jim nejvíc jako vyhovuje a uměli si to potom někde najít v té okolnosti. Nejdřív budou teda dispečeři, protože ty jsou na to asi nejhůř a potom ti naši interventi, protože když intervenujete u rodičů malého dítěte, které umřelo 4 hodiny, tak nebo jste s matkou, která hodinu drží v ruce svého mrtvého syna a nechce vám ho prostě v náči, tak jako i ti interventi musím říct, že tu péči potřebují. Já jsem asi přečerpala čas, nicméně se strašně moc omlouvám a moc se těším na tu diskuzi, ráda budu odpovídat na dotazy. Tak díky. Tak předávám slovo dál Janě Hrazdilové. Děkuji, dobrý den. Já zase budu asi o to stručnější, já se omlouvám, jsem trošku hlasově indisponována dneska, tak snad to nebude úplně velkou překážkou.
Já jsem tedy z organizace Letní dům, z pražské organizace, poměrně malé, ale staré, nebo respektive slavíme letos 20 let, takže už nějaký ten pátek tady jsme. A Letní dům vznikl vlastně úplně na počátku takovým vlastně jakoby na základě takového ideálu podpory dětí v dětských domovech tím, že před těmi 20 a více lety ta péče tam prostě nebyla až tak třeba kvalitní, jak je dnes, tak vlastně původní zakladatelé Letního domu jezdili do dětských domovů a dělali právě různé arteterapeutické a jiné programy s dětmi v dětských domovech během prázdnin. Tato služba v podstatě trvá dodnes, překlopila se, dá se říct, do takových jako intenzivních sociálně terapeutických programů pro děti v dětských domovech. A jak šel zkrátka čas a ty děti rostly, tak se vyvinula další služba, která podporuje vlastně mladé, dospělé, odcházející z dětských domovů. Prostě takový ten krok mezi tím chráněným prostředím dětského domova a tedy tím reálným životem. No a jak šel čas dál, tak se vyvinula služba, ve které působím já, což je služba pro biologické rodiny, protože i tyto dospívající děti posléze se staly třeba rodiči, ale samozřejmě nejsme zacíleni jenom na ty původní klienty a zkrátka poskytujeme nyní už služby i biologickým rodinám v Praze. Ty rodiny jsou většinou v nějaké velmi komplikované životní situaci, jsou ohrožené sociálním vyloučením a poslední, vlastně taková nejmladší služba je služba pro pěstounské rodiny, protože zase s ohledem na vývoj legislativy vlastně pěstounská péče dostala poměrně jiný, mnohem intenzivnější rozměr než v minulosti a vlastně ty naše rodiny často se potýkají, ty biologické se často potýkají s tím, že dochází k odebrání dítěte a vlastně pak už jsme přímo v té tématice pěstounské rodiny. Takže tak to nějak jakoby návazně ty služby Letní dům provozuje. A já jsem se zamýšlela teda nad tím tématem, jednak možná jsem tady vlastně maličko jakoby mimo rámec, protože jsme jakousi poměrně takhle soft organizací, která není cíleně zaměřená na krizovou intervenci nebo na pouze krizové situace. Nicméně vlastně, když bych to vzala z pohledu té služby pro biologické rodiny, tak řekla bych, že taková třetina klientů průběžně má s námi kontakt, který vlastně řadíme do krizové intervence, většinou teda telefonická krizová intervence. A pak teda jako ty krizové intervence vlastně provádíme občas i prostřednictvím Facebooku právě s těmi mladými dospělými. Co se týká toho tématu, vlastně opakující se klient, tak i určitě se s tím velmi setkáváme, myslím, že napříč všemi těmi službami. A řekla bych, že ty potřeby vlastně těch lidí, kteří se vracejí, bych řekla, jsou takové dvojí. Jedna skupina těch vracejících se, tedy bývalých klientů nebo klientů, kteří se nějak odmlčí, ale znovu naskočí, tak to je ta, která opravdu vlastně jakoby jsou znovu v nějaké krizi, znovu něco řeší a potřebují prostě pomoc. A pak je tam taková zvláštní druhá skupina, která, myslím si, že určitě je tam více jakoby těch lidí, kteří původně s námi začali prostřednictvím těch služeb pro dětské domovy. Prostě jsou to ty bývalé děti z dětských domovů, které vlastně často v podstatě nic nepotřebují, ale přesto přijdou. A pro nás je to takový jako trošku jiný druh klienta, protože to je spíše o nějakém jakoby udržování kontaktu více lidského než služebního. A
je to pro nás vlastně pořád tak trochu otazníkem, jak tady k těm lidem, kteří vlastně, dá se říct, nic nepotřebují, ale přesto něco potřebují, protože přišli, respektive potřebují asi trochu něco jiného než tu službu, tak jak tady s těmi klienty zacházet, nebo tady s těmi našimi zájemci nebo lidmi, kteří prostě přijdou a už nás nějak znají z minulosti. U těch lidí, kteří se vracejí, protože něco potřebují, co zapadá jakoby do rámce té služby, tak tam myslím si, že je pro nás vždycky takovým zásadním vlastně rozměrem, jak k tomu člověku přistoupit, nebo jak, co mu vlastně poskytnout, tak je otázka, jestli vlastně ten člověk potřebuje spíše změnu, že potřebuje změnit svoji situaci a kvůli tomu přišel, nebo jestli potřebuje zvládat jenom, jestli zkrátka vlastně nechce nic změnit, ale jenom potřebuje pomoct zvládat nějakou dlouhodobou situaci, nebo jestli zkrátka jde po těch krocích a potřebuje něco akutně měnit. No a potom tady v té situaci, když jde o to něco akutně měnit, tak a my už máme teda zkušenost s tím člověkem z minulosti, tak ještě znovu je potom pro nás otázkou, jestli vlastně tento člověk, který přichází znovu a není to třeba poprvé, je to opravdu po několikáté, čili je to záležitost více let i, tak je pro nás otázkou, jestli my vlastně, což už tady taky zaznělo, myslím, že od paní Bohunky, jestli my jsme vlastně schopní mu s tou změnou pomoci, protože to, že přichází znovu, ta situace se nějak opakuje, pravděpodobně taky znamená, že my možná máme nějakou omezenou kapacitu a vlastně mu možná pomoci nemůžeme. Takže tady při těch situacích, kdy ten člověk potřebuje něco měnit, my se potom jako zamýšlíme, jestli opravdu je to ta správná cesta, abychom to byli my, kdo by mu měl tu situaci měnit, pomáhat. Takže asi tak to za mě. Děkuju. Tak, dobrý den, já se jmenuji Zuzana Schovánková a pracuji v občanské poradně Praha 1. Občanské poradny, nevím, jestli je všichni znáte, ale poskytujeme odborné sociální poradenství podle zákona o sociálních službách. Ten model radění jsme převzali z Anglie, kdy vlastně po druhé světové válce tam vyvstala potřeba jakési orientace lidí v zákonech a v tom, jaký úřad pro ně může co udělat. Ten model občanského poradenství jsme převzali asi před 20 lety, začala se tady budovat síť občanských poraden. Takovým specifikem občanského poradenství je jeho univerzálnost. To znamená, že my radíme komukoliv, kdo je schopný vyjádřit to, co potřebuje, nejsme omezeni ani věkem, ani bydlištěm, dokonce ani příslušností, státní příslušností České republice a radíme relativně ve všem. Protože samozřejmě radění není možné dělat na velmi vysoké úrovni ve všech oblastech práva, tak naše úroveň je prostě omezená do určité výše. Nejsme právníci, jsme sociální pracovníci základně pro školení v právu. Rovněž tak si myslím, že se vymykáme tady na té konferenci ještě trošku víc, protože nejsme krizové centrum. Samozřejmě máme výcvik práce s klientem, který je v krizi, takže jsme schopni ho nějak základně ošetřit, ale předáváme potom dál na specializované organizace. My těm lidem pomáháme zorientovat se základně v té jejich situaci. To znamená, že když přijde osoba, která má jakýkoliv problém, tak jsme schopni vlastně tu její situaci zmapovat a nějak jí nastínit, jak jí může řešit. Vlastně s ní se dopátráme toho, co by chtěla, aby bylo výsledkem řešení té situace a pomáháme jí k tomu, aby toho cíle dosáhla. Většinou ty konzultace bývají jednorázové, ale samozřejmě se setkáváme i s opakovanými klienty.
kontakt s klienty máme nejčastěji osobní návštěvou, ale také poskytujeme telefonické poradenství přes e-mail a dokonce nám chodí ještě klasické dopisy. Samozřejmě v oblastech, se kterými se setkáváme víc, si dovolím tvrdit, že jsme na dost vysoké úrovni toho poradenství, což je třeba dluhová problematika, exekuce, bydlení, pracovní právo a podobně. Jak jsem říkala, nejsme sice krizové centrum, ale často klienti k nám chodí jako psychicky dost rozhození. A já se domnívám, že v tomhle bychom mohli být užiteční právě i vašim organizacím, protože si myslím, že ta psychická rozhozenost je často důsledkem nevědomosti toho, co si člověk může dovolit, jaká má práva a povinnosti v určité situaci. Často se stane, že když lidé po naší konzultaci odcházejí, tak jsou jako uvolnění, říkají, děkuji, že jsme jim pomohli i po té psychické stránce, protože teď konečně vědí, co můžou a co nemůžou. Samozřejmě skupinou opakovaných klientů, které máme nejraději, jsou ti, kteří chodí proto, že ta naše služba jim byla ku prospěchu, přicházejí s nějakým novým problémem, anebo ten jejich problém má nějaký určitý vývoj. Další skupinou jsou ale ti, kteří jaksi našli zalíbení v řešení nějakých konfliktních situací, stalo se to jejich životní náplní a často se jedná o lidi právě buď osamělé, často staršího věku a ti prostě pokud vyřeší nějaký problém, tak si rychle najdou nějaký další. A je to s nimi trošku obtížné, protože sami z podstaty své povahy anebo donucením teda z nějakých důvodů, třeba sociálních okolností, jsou osamělí, říkám, tak se snaží vlastně komunikovat nějak s námi a zprostředkovat si kontakt s dalšími lidmi tím, že právě řeší nějaké konflikty. Podobnou skupinou jsou lidé, kteří také řeší neustále nějaké konflikty, ale vlastně stali se jakýmsi ochráncem určité skupiny lidí. Měli jsme pána, který žil v domě s pečovatelskou službou a vzal si za své, že ten dům s pečovatelskou službou bude fungovat přesně tak, jak má a hájil zájmy nejen jako všech obyvatel vůči zřizovateli, ale chodil i řešit problémy za jednotlivé obyvatele. Tahle skupina klientů opakovaných je příjemná v tom, že jsou většinou tak jako pozitivně naladění a mají to, jako jsou takový ti rytíři a na rozdíl od té minulé skupiny nejsou takový zatrpklí, zapšklí, ale mají to jako své poslání. Pak další skupina opakovaných klientů, kteří k nám chodí, tak jsou lidé, kteří něco dlouhodobě řeší s úřadem nebo mají dokonce vlastní právní zastoupení. Jenomže ten úředník nebo právník s nima neumí komunikovat. Oni to od něj nechápou, oni na něj nemají čas. Takže pak přijdou k nám a chtějí vysvětlení, co vlastně po nich buď to úřad chce, nebo právník, proč dělá zrovna tohle a jak se bude asi v případu postupovat. Tady samozřejmě se jim snažíme vysvětlit, co umíme, co můžeme. Nemáme jakoby problém s tím, že už někde třeba mají nějaké právní zastoupení a že my vlastně po té odborné stránce jim toho o moc víc říct nemůžeme. No a takovou poslední skupinou klientů, když jsme se tak s kolegyněmi zamýšleli, kdo k nám chodí, jsou lidé, kteří jsou v podstatě asi trošku psychicky nemocní, nebo je tam nějaká prostě trochu porucha a ono jim je u nás dobře. Protože máme na ně čas, povídáme si s nimi a oni často vůbec nic neřeší, jenom si přišli popovídat. Nedávno maminka, která žije v azylovém domě, tak přišla a vlastně se nám přišla pochlubit, že dobře pečuje o to svoje dítě a že ty ostatní maminky teda tak dobře nepečují. Tak jsme si o tom popovídali, ona odešla a byla spokojená. Většina opakovaných klientů chce mluvit s tím samým poradcem, se kterým začínala.
i když máme ve standardech napsáno, že si klient nemůže vybírat poradce, tak většinou jim vycházíme vstříc, protože celkem chápeme, že je to pro ty lidi příjemnější. Takže to je představení té naší organizace a pokud budete mít pocit, že budeme užiteční pro vaše klienty, tak je na nás můžete odkazovat. Ještě jsem zapomněla říct, že občanských poraden je po České republice přibližně 50. Máme relativně dobré zastoupení ve všech krajích, ale trochu problém je to, že občanská poradna není ochranná známka. To znamená, že může být občanská poradna, která nedodržuje ty naše základní principy, což je bezplatnost, diskrétnost, nezávislost a nestrannost. Takže jsme se setkali s občanskými poradnami, které buď to obsluhují klienty jenom v sociálně tíživé situaci, čili dokonce chtěli nějaké prokázání se od úřadu, že klient je v hmotné nouzi, a nebo za to vybírali nějaké peníze, nebo se specializovali jenom na určitý typ poradenství. Takže občanské poradny, které jsou sdružené v asociaci občanských poraden, tak splňují standardy kvality podle našich zásad. Dobrý den. Tak já se jmenuji Lada Vlčková, vím, že jsem tak byla i představená, vím, že to je napsané i v tom programu, že tady mám být za intervenční centrum Plzeň, to my taky děláme, ale budu tady představovat terénní krizovou službu, která je pro tuhle konferenci přínosnější. Takže jsem tady za intervenční tým z Plzně. Tak já to zkusím rychle nějak tu službu představit, protože jsme trošku jinačí, než jsou klasické linky důvěry a fungujeme jiným způsobem. Tak, aby to bylo trošku pochopitelné. Takže pomáháme všem lidem, kteří se ocitli v nějaké náročné životní situaci a také poskytujeme psychosociální pomoc osobám, kteří to potřebují, byli zasaženi nějakým hromadným neštěstím nebo nějakou mimořádnou událostí. Tu naši službu poskytujeme 24 hodin denně, a to prostřednictvím naší krizové linky. Působíme nejen v Plzni, ale v celém plzeňském kraji. A to tak, že vyjíždíme přímo ke klientům do jejich přirozeného prostředí, a to nejčastěji buď k ním domů, a nebo přímo tam, kde se buď nějaká ta krizová situace nebo mimořádná událost odehrává. Tak, náš krizový tým se v současné chvíli skládá z 5 pracovníků, jsou to 4 sociální pracovníci a jeden psycholog, všichni mají výcvik v krizové intervenci, poradenství pro pozůstalí a další odborní dovednosti. Já to budu brát rychle, protože na to mám strašně málo času. Tak, děláme také hlavní 3 činnosti. Poskytujeme teda krizovou pomoc jednotlivcům, kteří jsou v nějaké osobní krizi, pak tu psychosociální pomoc lidem, kteří jsou zasaženi mimořádnou událostí, a tou specifickou oblastí je právě ta pomoc osobám, kteří jsou ohroženi domácím násilím. Tak, v rámci těch osobních krizích nejčastěji řešíme vztahové problémy, problémy spojené s dluhami, s bydlením, s financemi. Co se týká těch mimořádných událostí, tak nejčastěji vyjíždíme k nějakým tragickým a náhlým úmrtím, k požárům, k povodním, a to většinou bezprostředně po tom, co se ta mimořádná událost uděje. Tak, abyste pochopili, jak to funguje v praxi, jak už jsem říkala, ta naše krizová linka funguje 24 hodin denně, takže buď to funguje tím způsobem, že ten člověk, který je v nějaký krizové situaci, má nějaký problém, tak nám na tu linku zavolá, buď ten krizový intervent to odpracuje tím hovorem a je to pro toho klienta dostačující, anebo si s klientem domlouváme tu osobní konzultaci a vyjíždíme k němu a na základě akutnosti toho případu se domlouváme, kdy za ním pojedeme. Druhou oblastí je, že vyjíždíme k lidem na žádost integrovaného záchranného systému, což je pro nás hodně důležitá složka. Policie si nás většinou žádá v případech domácího násilí, hasiči nás volají většinou k případům, jako jsou nějaké větší dopravní nehody, povodně, požáry. A v posledním roce nejvíc spolupracujeme se zdravotnickou záchrannou službou, kde právě zasahujeme u tragických a náhlých úmrtích, nejvíce u sebevražd, kde
jak už tady paní doktorka říkala, tak mají taky své vycvičené interventy, ale těch interventů je pořád nedostatek. Takže v případě, že oni mají málo těch interventů, tak vypomáháme, anebo máme taky výhodu v tom, že můžeme s těmi pozůstalými být dlouhodobě v kontaktu a navázat tak na tu spolupráci té záchranné služby. Pak samozřejmě nám volejí i z jiných linek důvěry, z úřadů, z dalších neziskových organizací a taky vyhledáváme události, které se k nám třeba nedostanou, tak nabízíme naši pomoc tam, kde je potřeba. Tak tady jsem dala dohromady tak nějak základní věci, co poskytujeme. Nejde teda jenom o telefonickou a osobní krizovou intervenci, ale jsme schopni zajistit různé praktické věci, které se v rámci té krizové situace potřebují, takže jsme schopni s lidmi jezdit na pohřební služby. Máme v rámci našeho sídla humanitární sklad, kde máme potraviny, oblečení, techniku, která se v rámci i mimořádných událostí potřebuje. Tak, když jsem se zamýšlela nad tématem ohledně této konference, tak jsme tady vypsali klienty, kteří nám nejčastěji opakovaně volají na linku. Těm osamělým a opuštěným lidem, tak jsou to nejčastěji seniori, kteří třeba volají v obdobích po měsíci, po dvou a vracejí se k nám. Pak jsou to lidé, kteří mají nějaké poruchy osobnosti, deprese, schizofrenie, pozůstalí osoby ohrožené domácím násilím a osoby, které chtějí uspokojit nějakým způsobem své sexuální potřeby. Tady ta poslední skupina se třeba v posledním roce ukázala pro náš tým jako celkem těžkou zkouškou, že jsme se tam museli nastavovat nějaké hranice. Tak, sepsala jsem tady nějaké postupy, které se snažíme nějakým způsobem v týmu dodržovat. Snažíme se pečovat o naše klienty, i když volají opakovaně, jako kdyby volali poprvé, i když samozřejmě někdy je to pro ty pracovníky náročnější a problematičtější. Naší velkou výhodou je, že s těmi lidmi se pokoušíme, pokud je to u nich vhodné, navázat ten osobní kontakt, navázat tu osobní spolupráci, což se ukázalo dost často jako prospěšné, protože i když ten člověk třeba volal 10krát na linku, tak teprve pak přistoupil na to, že se s ním můžeme osobně setkat a pak bylo i třeba dobré ho předat do nějaké následné odborné péče. Takže to je pro nás určitě jakoby přínosem. Pak je u některých případů dobrý dodržovat nějaké časové hranice. Nevážeme klienty na konkrétní pracovníky v týmu. Říkáme klientům, aby když se třeba ptají, jako kdy budu mít zase službu, kdy můžu zavolat, tak vždycky říkám, že všichni mý kolegové jsou dobře vycvičení a mají dobré zkušenosti a že dobře pomohou, takže můžou zavolat kdykoliv. A samozřejmě se snažíme u klientů budovat nějakou důvěru v je samé. A jak nejlépe ošetřovat náš tým? Určitě si děláme včasné týmové intervize, to znamená, že když máme nějaké opakovaně volající prostě, který z čisté jasna volají během několika dnů prostě se objeví, tak se, jelikož jsme malý tým, pětičlený, tak se sejdeme co nejdříve, každý řekne zkušenosti s tím člověkem, jaký má, a sjednotíme si nějaký postup, tím se ty pracovníci vlastně cítí i chráněný prostě, protože si řeknou, kolega to dělá taky tak, tak je to takhle jakoby správně, je to pro ně nějaká ochranná jakoby zóna. A samozřejmě každý ten pracovník má kdykoliv možnost říct, že je přetížen a může ho jiný kolega na té lince vystřídat, přesměrovat ten telefon, když už by měl pocit, že už na to nemá jakoby kapacitu, tak mu to ten tým kdykoliv umožní, což si myslím, že každý by měl mít možnost v tom týmu. Takže jsem to vzala hrozně rychle, když na to mám 5 minut, ale takhle je to asi všechno. Děkuju. Díky moc, vzala jste to rychle, ale poctivě, ostatně to vy všechny, protože jste mi tak trošičku vystříleli, ale to je jenom dobře. Úplně úvodní dotaz, který se právě týkal toho, s jakými klienty vy vlastně pracujete, s jakými lidmi se setkáváte a kdo jsou ti, kteří se dlouhodobě vracejí. Já myslím, že několikrát, minimálně dvakrát, třikrát, tady vlastně taková v uvozovkách jako
přehledná kategorizace, o jaké klienty, o jaké lidi se jedná, zazněla. Takže tuhle otázku bych teď asi nechala plavat. Samozřejmě my se k ní určitě budeme asi v průběhu té diskuze tak nějak oklikou vracet. A rovnou bych možná trošičku navázala na to, co zmiňovala Lada vlastně v tom posledním příspěvku. To znamená, jaká je konkrétně vaše práce s klienty, kteří se opakovaně vrací? Jak jste diskutovali, jestli máte nějakou metodiku přímo pro práci s těmihle klienty, interní pravidla, jak třeba bouřlivě a jak složitě jste právě nad touto metodikou, nad tím, jak budete postupovat, diskutovali? Třeba Lada říkala, že se snažíte, a to asi platí, nejsem odborník, tak se omlouvám, pokud nebudu třeba úplně přesná vždycky, ale že se snažíte na té lince, aby jeden jediný klient nemluvil s jedním jediným člověkem, který mu na té lince pomáhá a tak dál. Tak pojďme trošku možná rozkrýt tohle. Tak já nevím, jestli zachováme to pořadí, ve kterém jsme představovali organizace, anebo jestli si některá z vás vezme slovo a chce o tom mluvit jako první. Tak možná pojďme po pořadě, tak Lucie, jestli k tomu chcete něco říct, kdeme to, jo, žlutý mikrofon, díky. Já zase využiju stojánku. Já už jsem o tom vlastně mluvila v tom úvodu, že tím, že to pro nás je opravdu velká část hovorů, které máme, tak je s těmi opakovanými klienty, tak bylo zapotřebí se k tomu nějak postavit. Protože to hodně vyčerpávalo tým, ty pocity takové jako bezmoci a bezradnosti, když se neustále mluvíte s tím stejným člověkem, který se často nikam neposouvá, tak náš tým jako hodně vysilovali. Na druhou stranu pro nás to zásadní, co jsme dlouho a interně poměrně bouřlivě řešili, bylo vlastně to, pro koho my tam jako jsme. A jak moc ta krize, která, jak říkala i Bohunka, fakt je vlastně subjektivní a určuje si ji klient sám, tak jak moc je jako zásadní pro to poskytování toho kontaktu. A kde je, pardon, ta hranice? Co je krize, není a tak dál, kdy už? Tu krizi se opravdu posuzuje klient sám, což vlastně je na druhou stranu hrozně osvobozující. Nebo my jsme se na tom pak ustálili, že to je vlastně to osvobozující, že pokud ten klient volá, tak to jako asi potřebuje a tudíž teda nějakou svoji krizi prožívá. Tam u nás tím, že ta naše cílová skupina je opravdu i kromě osob v krizi, což nám udává zákon, tak máme seniory a osoby pečující o seniory. Tak tam vlastně je ještě ta druhá rovina toho, že nebo podle toho nastavení, my jsme si museli hledat, jestli senior, který volá a není v krizi, ani vlastně o tom jako nemluví, ale potřebuje prostě jenom tak si jako pozdílet svůj den, je osamělý, cokoliv, může to být různé, tak jestli je to teda ten náš klient a jestli mu ten prostor můžeme nabídnout a v případě, pokud ano, tak jaký. Protože ještě tam se ještě u nás, co s čím jsme se potýkali, je to, že nás na službě, nevím, technické jako zajištění, ten náš intervent je tam vždycky sám a druhý člověk se tam prostě nemůže dovolat, takže ten prostor, který vlastně ten intervent věnuje tomu méně krizovému hovoru v uvozovkách, tak furt tam vzadu má nějaký, nebo může mít nějaký otazník nad tím, že se nemůže dovolat někdo, kdo je třeba v akutnější krizi, kdo tu službu potřebuje nějakým způsobem více, nebo možná z nějakého pohledu více. Takže pro nás jsme si museli vyjasňovat vlastně, pro koho tam jsme, komu tu službu můžeme poskytnout. A tohle nám trvalo hrozně dlouho. Hrozně dlouho jsme se v tom tak nějak jako lopotili, než jsme i vlastně společně na opravdu metodických supervizích s Dádou to nějak dali dokupy. Takže pro nás už to teďka je takový svobodnější v tom, že máme nějaká pevná pravidla, jakým způsobem ty opakovaně volající, jak k ním přistupujeme. Pojďte něco říct o nich, o těch pravidlech. Konkrétně. Mm-hmm. Pro nás máme nějaké limitace, musíme je tam mít, protože opravdu těch neprovolaných hovorů máme velké množství, jak už říkal Jirka Hrabě, těch celkových hovorů je opravdu hodně. Takže máme limitace časové ale spíš slouží anebo i počet hovorů za den. Ale tyhle ty limitace slouží spíš jenom pro ty pracovníky, pokud oni nějak v
tom hovoru se cítí nějak jako, nevím, zneužívaní nebo jakkoliv. Není to tak, že jim tam svítí ta kontrolka, Ježišmarja, už to bude 20 minut, už to musím ukončit, nebo bude problém. Ale spíše to nějaká berlička pro ně, kterou oni můžou použít, když by byli bezradní v těch hovorech. Jakože. Někdy to je hodně náročné. Na druhou stranu ale je tam nějaký jasný rámec, že každý víme, že tu službu budeme poskytovat tak nějak stejně, v nějakých stejných mantinelech. Zaměřujeme se na aktuální témata, to tam prostě platí. Že v každém tom hovoru se hledáme to, co je teda teďka to aktuální, i když to nemusí být nějaká závažná krize, ale kvůli něčemu ten člověk volá. Takže to je to téma, které nějak jakoby v tom opracováváme. Takže tam platí i takové to, že vlastně byť ten člověk volá už po několikáté, tak vy k němu prostě po každé přistupujete jako ke každému nově volajícímu klientovi, nebo ne? Pokud ten, my to tam sami nevnášíme, ale většina z těch našich opakovaně volajících vlastně to tam sama vnese. Už se sami představují, to jsem zase já. Já jsem vám ještě chtěla říct tadyhle to, nebo že sami vlastně navazují na to, že se známe. Ten vztah je tam strašně jako cítit, že oni ho vlastně chtějí a sami tu diskontinuitu nějak jako narušují. Ale my je aktivně jako nemůžeme narušit, my nemůžeme jako navázat na to. Když už ale teďka voláte po šestý, tak to. Takže je to takové slovíčkaření, ale je to asi pro nás důležitý, že my opravdu, aby jsme se jako cítili jako ty pracovníci linky důvěry, tak je pro nás asi důležitý to, že pokud to tam ten klient nevnese, tak my mu to tam jako netlačíme. Na druhou stranu ale víme, že prostě nějaká ta dlouhodobá známost tam je a vlastně se s tím jako dá nějak pracovat, pokud tam to ten klient jako dovolí. Tak děkuju. Tak poprosím některou z vás, dalších dám, jestli byste odpověděli na tu otázku, jakým způsobem pracujete s dlouhodobě volajícími klienty, jakou máte, nebo ji případně rozvedli, protože jsme to tady naťukli. Musíte zabrat trošku. Už jsem naznačila tu cestu, kterou my se vydáváme. Pokud máme klienta, který volává opakovaně, tak samozřejmě dochází k intervizím, supervizím na toto téma, kde mluvíme o tom klientovi konkrétním, o jeho potřebách a o tom, jak nám v tom je a o tom, jak mu nejlépe prospět, protože prospěch klienta je pro nás v tomto na prvním místě. Domluváme si nějaké postupy, které se snažíme, aby dodržovali všichni pracovníci, aby s tím byli obeznámeni, samozřejmě v rámci toho jeho individuálního přístupu, takže nikdo nebude podle nějakého kopíráku. Většinou klienti vnášejí to, že to jsem zase já a chci ještě upřesnit to a to, tak jak to všichni známe. A někdy se domlouváme, že do toho vstupujeme my a říkáme klientovi, mám pocit, že jste už volal, nebo něco v tomto smyslu, ale pokud klient řekne, že nevolal, tak ho neříkáme, ale my to víme, tak to samozřejmě neříkáme a necháme to ale na něm. Ale většinou máme tu zkušenost, že klienti sami řeknou, ano, já volávám, vy mě znáte a je nový to a to. Ale někteří klienti chtějí, aby volali, aby byli vždycky jako ti první, no, prvovolající. Hodně záleží na tom, jestli ten klient volá během jednoho dne nebo jednoho týdne. Když někdo volá jednou za 2-3 měsíce, je to trochu něco jiného, než když volá několikrát za den. To samozřejmě tam si nemůžeme hrát na to, že teda jsme se ještě dneska neslyšeli. A jak už jsem naznačila v tom svým úvodu, tak snažíme se klientovi vysvětlovat právě ty naše cíle a poslání a co je to linka důvěry, co je to krizová pomoc a co my vlastně chceme pro toho klienta. A někdy opravdu docházíme k tomu, že jsou klienti, kteří nemají jinou možnost a vlastně s nimi vstupujeme do takového vztahu, ve kterém víme, že mu, nebo aspoň se teda domníváme, že opravdu prospěšní můžeme být.
Asi tak. Díky. Mě jenom u toho taky teďka takhle hodně mi tam prostě rezonuje to slovo vztah. Já jsem už při tom představování říkala, že máme takovou jednu jakoby hodně specifickou skupinu těch spíše jakoby bývalých klientů, kteří už opravdu nic vlastně nechtějí z toho, co ty služby ve skutečnosti nabízejí, ale přicházejí pro ten kontakt, zkrátka jenom přicházejí jako udržovat ten kontakt. To je taková jedna vlastně hodně specifická skupina. Ale a taky vlastně kolegyně potřebovali tohle z toho hodně vlastně pro sebe nastavovat, jak s tím klientem pracovat, protože vlastně měli tendence mu jakoby nabízet tedy ty možnosti, které jsou schopny nabízet, ale ten člověk je vlastně vůbec nepotřeboval. Takže taky jsme se k tomuto museli nějak stavět a vlastně výsledkem tohoto kontaktu, který vlastně nic nevyžaduje, je to, že ten kontakt děláme, nebo že zkrátka nejdeme do toho, že bychom řekli, podívejte, ale vy vlastně, my vám nemáme co nabídnout, protože vy od nás nic nechcete, tak naschledanou, protože je tam právě ta dlouhodobost a pro toho člověka, protože my se zkrátka pohybujeme v těch horizontech prostě letité spolupráce někdy až, tak je to ten vztah je kolikrát, nebo jaksi vztahová rovina je v jeho životě vlastně to nejpalčivější téma, se kterým jako nejméně umí nakládat. Tudíž potom vlastně takový dojezd služby v tom, že se jedná jenom o popovídání si krátké, znamená, podporujeme v tom, aby ten člověk si tohle vlastně pro sebe trénoval. Takže to je jedna taková skupina a tam ten vztah je vlastně velmi důležitý a pak s čím se setkávám více já, to jsou situace, kdy ten klient vlastně něco potřebuje, přichází po, dejme tomu, nějaké víceměsíční odmlce, ale přichází znovu za mnou, chce mluvit se mnou, protože už znám veškerou jako tu složitou prostě rodině vztahovou situaci a jeho osobní historii, takže chce mluvit s tím konkrétním pracovníkem a chce znovu s něčím začít. A takto se to třeba opakuje prostě několikrát. Takže tam potom, myslím, že jako výstižně jste říkala, ten prospěch nebo jo, prostě užitek pro toho klienta je pro nás asi to měřítko, když se prostě zamýšlíme, jestli teda jako co opravdu dělat, jestli skutečně poskytovat službu, nebo jestli naopak přejít do tady toho vlastně, řekněme, spíše jenom vztahového kontaktu, kdy toho člověka podpoříme jednorázově nějakým nasměrováním, ale bavíme se o tom, že vlastně evidentně nejsme schopni mu pomoci tím, co my nabízíme a třeba mu pomáháme se nasměrovat někam jinam a zkrátka už s ním udržujeme jenom tady tu občasnou kontaktní rovinu. Jo, ale my pohybujeme se tedy přece jenom v úplně jiných časových horizontech, nicméně ten princip je asi takový jako podobný, že vlastně je tam ten opakovaný kontakt s tím daným pracovníkem ideálně z pohledu toho klienta, protože zkrátka už o sobě už jako se znají, už ten vztah se vlastně trošičku vytváří. Takže vlastně ta lidská rovina je zkrátka neustále přítomná. Děkuju. Možná otázka na Zuzanu, protože vzhledem k tomu, jakou organizaci vy tady zastupujete, Občanskou poradnu Prahy 1, tak tam ten kontakt s tím klientem vlastně vzhledem k tomu, co poskytujete, tak musí být, i když je jako opakovaný, poměrně jako náročný, mám za to. Asi jako z hlediska toho, jaké informace mu dáváte a tak dál, tak jak vy se snažíte pracovat právě, jako máte třeba metodologii a tak dál s lidmi, kteří se opakovaně vrací. Vy už jste zmiňovala, kdo to je. Tak, no, my přímo nějakou metodiku
práce s opakovanými klienty nemáme, protože prostě ta naše práce, i když je to úplně stejně jako u vás, ta je strašně individuální a každý klient potřebuje něco jiného. Protože, pardon, já do toho skočím, to vlastně, o čem mluvila Jana, tak vlastně to, že někteří přicházejí opravdu jenom pro ten kontakt, jako pro ten vztah samotný, ale o tom vlastně asi ti klienti, se kterými se setkáváte vy, tak o tom to úplně není, že oni přichází s nějakým jako konkrétním daným specifickým problémem, ale třeba opakovaně. ti klienti, jak říkám, buď to chodí s tím, že případ má nějaký vývoj, čili my ho sledujeme tak trošku po té právní stránce, čili po té faktické stránce, ale ti lidé potřebují také nějakou psychickou podporu. Takže tu my jim poskytujeme a jinak opravdu nějak, nevím, jak zareagovat, protože pro nás prostě ta práce s klientem je velmi individuální, takže samozřejmě, když je nějaký obtížnější klient, tak to řešíme formou intervizí nejčastěji, protože my zrovna konkrétně jsme velmi malá organizace, jsme tam 3 poradci plus 1 administrativní pracovník, takže hodně si o tom povídáme. A protože ti lidé k nám nechodí v krizi, tak to není tak náročné. U nás je to náročnější třeba na vyhledávání informací, ale není to tak psychicky náročné jako vaše práce, bych řekla. Mě to právě zajímalo i z toho titulu jako vlastně vaší kapacity, jestli jste schopni to zvládat, ale vy jste to teď vlastně celkem osvětlili. No, my zvládáme to do určité míry, takže pokud klient potřebuje pomoci s tím, s čím jsme si jistí, že dokážeme třeba i v některých případech za něj udělat, to znamená podat třeba návrh na vydání platebního rozkazu a podobně, tak vlastně mu tuhle službu poskytneme, ale jakmile to přesahuje určitou úroveň právní, tak posíláme buď to do specializovaných poraden, anebo za právníkem. Takže u nás je hodně problém si uhlídat tu úroveň služby, aby jsme tam prostě musí jít, a to je u vás stejné, nějaké naše ego stranou a snažit se hlavně neublížit tomu klientovi tím, že my bychom si řekli, a tak víte, my už to známe, tuhle situaci, jo, vy máte dluhy, no tak to bude takhle a takhle. Ne, vždycky musíme s ním hodně pracovat individuálně, zjistit, co chce, protože řešení jednotlivých situací může být samozřejmě různé. A potom my jsme tam hodně od toho, abychom mu pomohli vlastně se zorientovat v tom, co ta jeho situace může přinést v jiných oblastech, protože ta naše univerzálnost je naší jako výhodou v tom, že když přijde žena s domácím násilím, tak my jsme schopni nejenom jí jakoby nasměrovat na ty organizace, které se tím výrazně zabývají, protože my nejsme psychologové, neumíme dělat terapie, takže tam odkazujeme jasně, ale naťukneme i oblast toho vlastně, co ona si přeje, aby se stalo. Protože někdo může chtít jenom, aby přestal, někdo se chce rozvést, někdo žádá i určitou satisfakci, to znamená hlavně, aby byl ten násilník potrestaný. A my s ním rozebíráme to, co to bude mít pro ně za důsledky. Jestli jsou schopni si uvědomit to, že to zasáhne do jejich rodinného života, ale do oblasti financí, do oblasti vztahů s širší rodině a podobně. Takže u těch opakovaných klientů prostě vždycky řešíme tu situaci takovou, jaká je, s jakou přijde ten klient znova. Protože někdy se samozřejmě, a to taky znáte, stává, že klient nám po druhé tu situaci vylíčí trošku jinak, než říkal dřív. A my mu nemůžeme říct, no ale teď vy jste minule říkal, že tohle je takhle. A teď nám povídáte něco úplně jiného. Ono to prostě nejde. Takže vždycky pracujeme s tím aktuálním, s čím přišel. Taky to u nás není tak, že bychom mu řekli. My jsme vám minule doporučili, že by bylo dobré udělat tohle. A vy jste to neudělal. Tak jak to? To v žádném případě. Jo? Ten klient přijde a vlastně ne, že by to vždycky začínalo na novo, ale je to on, kdo si určuje, jakým způsobem se ta konzultace bude ubírat. Jakým způsobem teda se bude řešit ta jeho situace. Tak děkuju, poprosím. Který chcete? Děkuju. Myslím, že tam je líp slyšet. On už tam trošku... Mě jenom ještě k tomu napadá takový jeden rozměr a možná určitě právě z hlediska jako povahy těch služeb to bude mít každý jinak, ale vlastně jakoby
to, s čím my taky hodně pracujeme, je vlastně spíše v rámci nějaké jako našeho jako reflektivního přístupu. Kdy se vždycky znovu ptáme, co vlastně, když jsme na začátku spolupráce s tím klientem, tak se ptáme a rovnou se vlastně jako takhle ptáme i toho klienta, co má být na konci. A čili už na začátku nějak vymezujeme, což je samozřejmě na krizové lince úplně jiná situace, ale možná přece jenom, co je na začátku a co má být na konci. Já jenom jakoby chci doplnit, že vlastně, když jsem říkala, že potom s některými klienty vlastně přecházíme do toho částečně spíše jenom vztahového kontaktu, tak tím nechci říct, že se potom ta služba jaksi rozplizne v nějaké jako příjemné popovídání si pětkrát denně s někým, protože už nic nepotřebuje. Ale že spíše je to pro nás potom taky ve jo, třeba dvou třetinách těch situací jakýsi vlastně podnět k tomu mluvit s tím člověkem vlastně o tom, jestliže vlastně od nás už nic nepotřebuje, ale přesto jakoby opakovaně přichází, tak co to, o čem to vypovídá, znamená to, že potřebuje teda mít ty vztahy a znamená to možná, že má potíže s udržováním, s vytvářením vztahů a potom je pro nás jako spíše otázkou toto, jestliže ten pracovník může vlastně tomu klientovi nějak pomoci tady v té rovině, buď toho někam nasměrovat, nebo jenom zkrátka tady o té oblasti s ním pohovořit, protože zkrátka je zjevný, že on potřebuje si ty vztahy dělat a někdy teda, nebo snažíme se vlastně cílit i na to, abychom si s tím člověkem vlastně došli k tomu, že uzná, že už nás vlastně opravdu nepotřebuje a že opravdu už se vůbec nemusíme vídat ani na té jakoby vztahové úrovni, což z poloviny se to pak tak děje, z poloviny se stejně občas znovu ten člověk ozve a jsou to zvláště ti mladí, dospělí, opouštějící dětské domovy, kteří se takhle stejně znovu ozývají, protože tam je jako to hledisko vztahu na úplně jiný rovině, než u ostatních našich klientů. Takže jenom vlastně ta otázka, co má být na konci toho, té dlouhodobé spolupráce nebo těch několika třeba telefonických intervencí je možná taky něčím, jako, může to být někdy jako nápomocná otázka, si myslím. Tak já moc děkuju, Janě. Je nás tady opravdu hodně, 6, respektive vás, v tom panelu. A vzhledem k tomu, že máme 20 minut zhruba do začátku obědové pauzy, a tak já bych hrozně ráda dala prostor vám, odborníkům, lidem právě z oblasti, o které je tady řeč, abyste se zeptali kohokoliv nebo kterékoliv z našich panelistek na to, co vás zajímá, tak pojďte se ptát. Jsou tady kvůli vám, tak. Ono je to různé, protože my opravdu těch opakovaných klientů máme poměrně dost a přišlo mi podobné, nebo hodně jsem, proto jsem už pak ani ty věci nezdůrazňovala, že mám pocit, že to máme hodně podobně nastavené s modrou linkou, že pokud se nějaký klient přehoupne do nějaké náročnější roviny, že je to pro pracovníky náročnější, tak většinou na supervizi vzniká jako individuální plán vlastně práce tady s tím konkrétním klientem. Takže pak jsou nějaké týmové dohody na jednotlivé klienty, ke kterým jsme nějak došli vzhledem k tomu, za prvý, co teda si myslíme, že je pro toho klienta přínosný, za druhý, co je únosný pro nás. A vlastně u nás se ještě objevovala i jako třetí rovina toho posuzování, jenom mě jaká napadá, co tady jako nepadlo, a to byla nějaká jako společenská norma nebo normalita, že my třeba měli klientku, která vlastně jenom položila sluchátko, už volala znova a bylo to opravdu desítky hovorů do služby jedný
za den jako několik a vlastně v tom hovoru mlčela, jenom prostě chtěla viset na tom sluchátku a že pokud tam pak ta služba má nastavovat nějaký zrcadlo jako, jako nějaký jako reality, a, tak tohle prostě vlastně jako není reální, není to normální, jakoby v tom, pokud ti chceme vracet do normálního života. Takže ty pak jednotlivý pravidla pro ty jednotlivý klienty jsou hodně různý. A pak se jich musíme držet všichni, že pak to jako na tom posuzování, pokud už vznikne takováhle individuální dohoda, tak prostě ty pracovníci to musí držet, protože jinak bychom tam pak pracovali, jsme se upracovali a bylo by to marný. Ale pokud vlastně ty klienti jsou v nějakých těch snesitelných pro pracovníky v podmínkách, tak vlastně existují ty obecní pravidla, ale jakože, který jsou nastavený, ale pokud ten pracovník prostě to přehoupne nebo jakkoliv, jakože nemusí to dodržovat dogmaticky. Není to jako dogma. To bylo pro nás taky hodně ožehavý téma. Jestli to klientovi sdělovat a pokud ano, tak jak? My, hodně těch našich klientů tam opravdu volá leta, jako roky, takže oni už to vlastně vědí. Já vlastně už si ani, některých třeba ani já jako nevím, jak se to dozvěděli, ale vědí to sami, že sami se tak nějak jako hlídají nebo na jakýkoliv jako náznak toho, že ten hovor jako si nějak jako naplnil, tak reagují vlastně tak, že to vědí, že to chápou, poděkují a rozloučí se. Pokud máme nějakou novou týmovou dohodu, tak primárně to máme, že to těm jako klientům nezdělujeme. Byť jako bychom řešili, že samozřejmě to jako není otevřený a pak jako by ta autenticita toho pracovníka tam hodně trpěla. Někteří to prožívali hůř, že vlastně neměli jak jako argumentovat, nevěděli, jak to jako nějak uchopit, ale pak jsme jakoby došli k tomu, že vlastně ten, že to sdělení jako nemusí být takovýhle jako explicitní, ale že vlastně to, že nějaká, že ta služba má nějaký hranice, tak to sdělení dát můžeme a nemusíme sdělovat jako úplně přesně. 20 minut, aha, vy máte 20 minut, vy máte 30, ale jakože pracujeme s tím, že tam nějaké omezení je, to jim jakoby říkáme z důvodu i toho, aby ta služba mohla fungovat i pro jiný, ale konkrétní dohody nezdělujeme. Díky, ano, tamhle dotaz od pána. Tak děkujeme za dvoj dotaz. Jo, ono, já myslím, že se jednalo o kontakty, ne hovory. To myslím, že z toho hovoru za 12 hodin to by bylo. No, ale jakoby ten fakt je, že nám ten telefon fakt zvoní pořád. Takže i o to víc je tam ten tlak na toho pracovníka, že když jakoby mluví s někým, kdo není tak krizový, tak kdo všechno se jako nemůže dovolat. Ty čísla samozřejmě naskakují testovacíma hovorama a různýma jinýma nebo kontaktama
a dalšíma kontaktama. Ale no, takže to je jenom reakce na ten počet kontaktů a počet hovorů. Je to tak, těch kontaktů je fakt spousta a ten telefon opravdu zvoní pořád. Takže ten pracovník je podle mě pod poměrně nějakým velkým tlakem, i co se týče práce s opakovaně volajícími. A pak konkrétní podoba těch dohod může být opravdu hodně různá. Vznikají vlastně téměř vždycky, pokud se nejedná o nějakou akutní jako věc, kterou potřebujeme pořešit mimo supervizi, tak vznikají vždycky na supervizi. A třeba zrovna u tady té klientky, o kterých jsem mluvila, která vlastně jenom co dovolala, tak hnedka volala znova, přestože říkala, že je spokojená, že vydrží, že je dobrý, že vyzkouší další jiné věci, tak to jsme si měli takový představy, že prostě jenom to položí, zmáčkne druhý tlačítko, volá znova. Tak, a pak mlčí. Takže jsme vlastně jako hodnotili, co vlastně ona v tom hovoru chce a ta třeba měla naprosto netypickou jako dohodu, která se jakoby vymykala nějakým našim obecným pravidlům jako na počet hovorů za den, že jsme jí nabídli mnohem větší množství počtu nebo množství hovorů za den, ale kratších. A že jsme se snažili teda nějak v průběhu dne teda jako saturovat tu akutní potřebu toho tam být s někým, ale ne, prostě neustále. Ale jinak, já si vlastně nejsem jistá, jestli já můžu sdělit úplně tu konkrétně tu podobu těch našich dohod. Já se tam teďka dívám směrem tady ke svému týmu, jak se na to tváří. No. Lítaj všude možný. Přesně. Nejde to popsat nějak obecně a současně... Můžu. Děkuju. Tak naše jakoby takový jako obecný rámec je první hovor klasický, třeba 20 minut, protože my opravdu i máme podle mě kratší prostor na ostatní hovory, opravdu jsme spíš ve 20 minutách než v hodinách, protože prostě právě tím, že nám tam ty hovory zvoní nebo telefony zvoní pořád. Takže to je první hovor cirka 20 minut, druhý hovor, pokud se dovolat a nic se nezměnilo. Vždycky je tam to kritérium posouzení aktuální krize, jestli se něco změnilo od minule, tak je 10 minut. Třetí hovor a další, každý kontakt 5 minut. S tím, že potom vlastně se snažíme s tím jako nějak pracovat, ale tadyhle to je ten rámec. Tak, díky, tady byl dotaz vepředu. Mm-hmm. A
dotaz nějaký? Chcete na to ještě nějak navázat třeba nějakou otázkou? A balíčky, kteří klienti mají, takže oni mohou vlastně volat téměř neomezeně. A to jim opravdu nahrává tu naši službu využívat. Takže to všechno se všem jakoby souvisí. Navíc narůstá počet psychiatricky nemocných, lidí, kteří se dostávají do sociální krizí, že? Co si budeme povídat. Takže tato je málo psychiatrů, kteří by měli řešit hraniční poruchy osobnosti, nedělají to. Když jde člověk psychiatrovi jednou za 4 měsíce, je tam 10 minut, tak se nic nevyřeší. Že jo? Hmm. Takže tohle my, o tomhle my chceme mluvit. Hmm. To jsou ty klienti, kteří nás trápí. Tak já nevím třeba, jestli Danielo, na to chcete nějak ještě zareagovat, anebo jestli se posuneme dál, no. Já na to zareaguji jako otázkou, ale to je taková jako reflexivní otázka, kdybychom přemýšleli o nějakém optimální službě pro stálý volající. Jak by měla vypadat? Kdybychom si udělali jako nějaký nátisk rychlý fantazie. No, to bychom tady asi byli dlouho se obávali. Ale prostě, já si zkrátka myslím, nebo a teď to řeknu jako opačně, že prostě linky důvěry mají nějaký jako přídatný a zároveň velmi podstatný jev stálých volajících. Linka Elpida jich má hodně, to procento, protože má netarifovaný volání. Já mám pocit, že tohle kouzlíčko tady nezaznělo. Teďko s balíčkem mobilních a tak dále operátorů možná tyhle ty volající narůstají. My si tady jako složitě klademe otázku, jestli jsou ty lidi v krizi nebo nejsou v krizi. Samozřejmě oni to posuzují. Já si myslím, že oni v krizi nejsou, že jsou v jiné situaci. Já se tady snažím jako si psát, nebo lepší, co to je vlastně za situaci. Můžeme o tom ještě dál mluvit. Myslím si, že je to prostě rozšíření paradigmatu. A myslím si, že jako vy jste na nějaký části toho kontinuita. Kontinua, Zuzano, jako jak to vidíte, nebo co, a tak dále, ale zkrátka myslím si, že nestojí ta otázka jako jakým způsobem stálý volající chápat a jak tomu možná tu službu nastavit a možná i přizpůsobit, než by ty lidi limitovat. Já si myslím, že prostě pro mě ta otázka takhle nestojí. Tak a možná, že tohle můžeme převést do praxe, protože určitě, když už jsme se bavili konkrétně a vlastně tady zazněly nějaké pravidla, právě třeba od Lucie, ty konkrétní, které vy jste uvedli do praxe, nebo je prostě používáte. Zlepšila se nějak ta situace a jak tohle třeba funguje v případě, ať už třeba modré linky nebo i jiných linek, kdy vám právě pomohly ty pravidla k tomu, abyste jak tady říkala Daniela, vlastně nelimitovali toho klienta, to, že se vám jako funguje třeba líp. A souvisí to možná i s tou otázkou, jako jak bychom postavili ideální linku. A nelimitovali ho proti sobě, to znamená proti svému jako dobrému pocitu, tak? Jo, takže vlastně... Limitovali ho pro dobrou věc, že limit jako je důležitý, ale prostě nelimitovali to tak, abychom jako si neusekávali jednu Jo, a tohle samozřejmě není otázka jenom na Luci, ale na kteroukoliv z vás, kdo by na to chtěl zareagovat. Vlastně jak jako vypadají ty třeba konkrétní jako pravidla a přístupy, kterými vy jste si možná trošičku uvolnili ruce současně, ale nijak jste jako neslevili z těch služeb, jaký vlastně klientovi poskytujete, když to řeknu velmi jako laicky, omlouvám se. Kéž bych znala ty konkrétní přístupy. Přijela jsem si pro ně. A my se snažíme, jak jsem říkala, klientovi vysvětlovat, čemu slouží linka důvěry
a třeba i nějakou metaforou, jako by člověk byl chronicky nemocný, ale pořád přicházel jenom pro první pomoc, nebo dostával jenom první pomoc. Někdy je to, co ten člověk potřebuje, pofoukat, samozřejmě. Víme o tom, takhle s tím nějak pracujeme, já jsem už říkala, který klienty nelimitujeme a snažíme se poctivě k tomu přistupovat, protože jsme si třeba i uvědomili, že některý nelimituje, protože nás neštvou, když to řeknu tak jako škaredě, nějakým způsobem nám vyhovují, není to s nimi obtížné. Je to samozřejmě i ten náš pocit tam důležitý, ale myslím si, že ten klient má právo se rozhodnout, jestli teda bude chodit pro tu první pomoc, i když třeba za chvilku mu ta ledvina odejde, nebo... Ale vysvětlujeme. A je pravda, že mnozí klienti potom přestali volat, nebo že i tak nějak přijali i to, co jsme jim říkali, že jsme se třeba nerozešli ve zlém, nebo teďka používám to slovo rozchod, takže je jasné, že tam ten vztah byl, že? A někdy to je opravdu třeba jako protrahovaný rozchod nebo něco takového, ale snažíme se říkat ano, rozumíme tomu, že voláte k nám, máte k tomu nějaký důvod, ale my děláme to a to. A snažíme se hledat ty další kroky, které by klient mohl udělat směrem k psychoterapii, k blízkému okolí a podobně. Ale někdy to nejde, někdy nemůže a potom pro nás je třeba indikovaný. Ale ani tam nějak nelimitujeme třeba časově, i když klienti jsou na to zvyklí a říkají, já mám těch 20 minut, že? A spletou si naši linku s někým, a tak říkáme, že u nás to tak není a oni jsou třeba překvapeni, že mají i deal. Ale pak jsou třeba překvapení, že po těch 10 minutách není moc o čem mluvit a ten hovor spontánně se ukončí. Ano. Je tam ještě, bylo to na mě. No, ona, paní sedí zrovna v zákrytu, ale pojďte nejdřív. Já jsem se jenom chtěla zeptat. Tak než si vzpomenete, tak pojďme. Na tebe ještě někoho pustím ke slovo. Já bych vás potom ráda docela zareagovala. Mě v tomhle, co říkáš, Bonko, mě tam naskakuje ještě jako otázka, jo? Jestli teda tohle z toho je cíl toho, co my chceme dokázat. Protože samozřejmě, my když budeme limitovat ne klienty, ale máme limity služby, a vlastní limity pracovníků, tak toho klienta dovedeme k tomu, že on nám prostě už volat nebude. Bude nejspíš volat někam jinam, než vystřídá, já nevím, kolik teďka je linek v republice, než jich teda vystřídá 40. A tak mu to nějakou dobu samozřejmě potrvá. Ale zřejmě pochopí, že tahle služba pro něj není. A teď teda, která služba pro něj teda je? On je obtížnej pro všechny. Ty kontakty obtížně navazuje, možná chodí k nějakému psychiatrovi nebo psychoterapeutovi jednou za měsíc, v lepším případě, což mu samozřejmě nestačí a běžný sociální kontakt navázat neumí. Jinak by tu službu nehledal, že? Nebo ten kontakt by nehledal. A tak co teda my? Tak my jeho odstřihneme, protože nenaplňuje jakoby představy nebo limity naší služby. Ale co tomu člověkovi chudákovi zbývá? Pokud ten klient má třeba odbornou pomoc, má jednou za dom, no, choď má psychiatra a tak. U nás teda ne, u nás teda 90% právě ne. A mě dost chodí k psychiatru. Aha, jo. A máme třeba ty, kteří chodí k psychiatrům, na psychoterapii, třeba i jednou týdně, ale v mezičase se zavolají pro tu podporu a to je pro nás takhle v pořádku. Hmm. Tak jenom tady paní Dani, no ano. Vlastně to, co opakujou tady kolegyně a co opakujeme tady v sále, je pojem jenom si povídat. Tak to jenom dávám do úvozovek. Povídat si je velmi podstatný. A potom já si zkrátka myslím, že si nevystačíme s konceptem krize, protože ty lidi nejsou v krizi.
je prostě nějaký vmetek, který se sem dostal od AISE, že existuje cosi jako chronická krize. Já si to nemyslím. Já si zkrátka myslím buď, že ty lidi jako uvízli v nějakým postkrizovým zapouzdřeným stavu a teďko z něj nemůžou ven, tak tam píše AISE o syndromu psychologického ohrožení. Výborně. Nebo jsou v zranitelném období, což nemusí být jako úplně krizový období, ale je to nějaký třeba období i víceletý. A nebo jsou v křehce vystavěném světě. A služby jako takový pro ně nejsou nastavený. Já si prostě myslím, že devo koncept, který je nejblíž, je nějak preterapeutický. Pojem preterapie je terminus technicus pro lidi, kteří nejsou schopní držet terapeutický vztah z nejrůznějších důvodů a protože se necítí dostatečně bezpečný, aby v tom vztahu byli. Ale znamená to vlastně přistoupit v rámci linek důvěry na to, že pracujeme i s jiným nežli krizovým konceptem. Necpat lidi do našeho krizového vidění, ale jít od dveře jinam a vlastně spíš uvažovat o tom, co potřebujeme pro to personálně a finančně. To si myslím, že je o tomhle. A je to teda o změně třeba poslání a cílu té organizace? Je to vlastně o rozšíření paradigmatu. Jo. Ale my taky musíme vykazovat naši službu někomu dalšímu. No samozřejmě, my se hrozně bychom museli zabojovat o to, aby se to rozšířilo. My se zaštiťujeme krizí, protože krize jako přináší prachy, jo. Ale na druhou stranu, proč nemluvit o tom, že velká část volajících má nějaký jiný, nežli krizový potřeby, neméně důležitý. Protože tyhle lidi jsou ohrožený neméně sebevraždou, jako naši klienti v krizi. Ty jsou ohrožený velmi podobně. Já jenom, jestli můžu podpořit Danielin názor, protože my jsme tenhle ten postup museli zvolit už před lety, kdy jsme v podstatě museli přijmout to, že nám ten klient nebo ten volající neříká svou diagnózu, která nám zapadá do našich rámců. On má problém, má zdravotní problém a nemá ho s tím jiným řešit, než na 155, proto nám volá. Jo, takže já bych tohle to podpořila a myslím si, že to je strašně důležitá změna dopředu, protože těch problémů bude narůstat a nebudou jenom, jak jsme viděli, zdravotní, sociální, psychosociální, možná přijdou ještě nějaké další. Já totiž, jestli bych něco navrhla, pardon, že držím furt ten mikrofon, jo, ale jako spíš bych navrhla, aby na tuhle konferenci navázala ještě jedna, která by se jmenovala optimální nastavení služby, nebo jak bychom to potřebovali optimálně udělat. A dívali bychom se právě na to systémově a metodologicky, tak, aby nám to dobře sedělo. Abychom jako šili fakt dobrý boty podle těch nohou, jako který si o to říkají, že? No, předávám mikrofon. Pardon, už jenom opravdu stručně. Já s tím naprosto souhlasím, ale jestli se nedostáváme zase do patové situace, kdy se zvažuje o změně legislativy a sloučení telefonické krizové pomoci s krizovou pomocí. A nejsme teda úplně v háji zase, že jo? Ale tak... Tak, díky. No, otázek evidentně spousta, odpovědí možná už méně a příležitostí k tomu bavit se...